Bavorské jablečné koláčky s vanilkovou šlehačkou. Na přípravu receptu budeme potřebovat půl omytého citronu, dvě polévkové lžíce moučkového cukru, jednu polévkovou lžíci vanilkového cukru, čtyři oloupaná jádřinců zbavená jablka, tři lžíce másla, 150 ml polotučného mléka, 200 g hladké mouky, půl kávové lžičky mleté skořice, 200 ml smetany ke šlehání, špetku soli a dvě celá vejce. Jablka nakrájíme na tenké plátky a ihned je potřeme rozkrojenou půlkou citronu. Mouku vsypeme do mísy, osolíme špetkou soli a postupně do ní všleháme mléko a vejce. Těstíčko necháme asi 15 minut odpočinout při pokojové teplotě. Plátky jablek namáčíme v připraveném těstíčku a smažíme je v pánvi na rozpáleném másle po obou stranách do zlatova. Usmažená jablíčka obalujeme v moučkovém cukru smíchaném se skořicovým cukrem. Smetanu ušleháme do husta s vanilkovým cukrem. Smažené jablečné koláčky podáváme teplé s vanilkovou smetanou.